Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otvírat 13. komnaty, přehlížená témata a hlavně vaše zprávy. Za to, že se ve studiu cítíme jako doma, děkujeme partnerovi podcastu INEX. Pokud vás něco zaujalo, můžete navštívit jejich showroom na Pražských vinohradech anebo web INEX.CZ. Já jsem se dneska pozvala psycholingvistku, doktorku Kateřinu Chládkovou. Dobrý den. Dobrý den. A budeme se bavit o tom, jak se u nás děti učí cizí jazyky, jak vychovávat bilingvní děti a vůbec o spoustě zajímavých témat, které s jazykem souvisí. Já se rovnou zeptám na téma, které jsme právě otevřeli s posluchači v Inboxu. Jak se učí angličtina na českých základních školách? Je to správný, dostačující? Um, to se zdá jako jednoduchá otázka a vlastně jde na ní odpovědět z mnoha úhlu. Teoreticky, uh, asi když se podíváme na rámcový vzdělávací plán, tak by to mohlo být dostačující. Prakticky už to tak uh, většinou není. Um, Angličina se učí nejpozději teda od třetí třídy, na některých základních školách od první třídy a uh, bylo by asi lepší, kdyby ty děti byly té angličtině nebo nějakému cizímu jazyku, asi angličtina nejúžitečnější, vystaveny co nejdřív, takže určitě od první třídy klidně od školky. Ale aby, aby to mělo nějaký efekt na to jejich osvojení si angličtiny, tak by to vystavení nebo obklopení angličtinou mělo probíhat trošku jinak, asi než to probíhá na většině škol, u nás základních škol. Um, kde, kde se strašně klade důraz na, na, na nějaký výkon, vlastně už od začátku, co to dítě se s tím jazykem setká, na to, aby dělalo všechno bez chyby, aby brzo v tom jazyce mluvilo, aby mluvilo bez chyby. A úplně se nerozvíjí nějaké jakoby, přirozené komunikační kompetence, které vlastně rozvíjíme od, od narození ve svém mateřském jazyce přirozeně. A čím je dítě menší, tak vlastně tím líp ono si takhle přirozeně ty komunikační kompetence dokáže osvojovat v jakémkoliv dalším jazyce, kterému, ho, kterému to dítě vystavíme. Takže když, když bychom těm dětem tu angličtinu dali už od té první třídy aspoň a tou správnou formou, to znamená obklopili je tím jazykem, nenutili je mluvit, prostě nenutili je číst ten jazyk a jenom prostě nějakou hrou, třeba nějakou jazykovou výchovou, jim ten jazyk zprostředkovali, tak by měli úplně úžasnou šanci a úžasný jako start do toho jazyka. Co se většinou děje, je, že oni ve třetí třídě teda přijdou k tomu jazyku, velmi brzo dostanou prostě seznamy slovíček, která se mají učit a známkuje se, jestli vlastně přiřadili třeba obrázek správně k tomu napsanému slovíčku, což není úplně jako přirozený rozvoj jazyka nebo přirozené osvojení jazyka. No, ale není vlastně ten tlak na výkon, a tohle memorování problém třeba i v tom, jak se učí Čeština? Ono to je problém vlastně jakoby toho českého vzdělávání, <laughs> jako nějak jakoby obecně samozřejmě jsou výjimky. Ale v češtině děti, když jdou teda do školy, tak by měli ten jazyk, ten mateřský jazyk, ve kterém bude probíhat ta výuka mít osvojený, aby se mohli začít učit číst a psát. Takže oni se začnou učit číst a psát, ale velmi brzy vlastně se začnou učit ten svůj mateřský jazyk nějak jako meta jazykově analyzovat a chápat. To znamená, jako dítě ve třetí třídě vám je schopno vyjmenovat pády, zanalizovat vám větnou stavbu. A vlastně to není něco, co potřebuje k tomu, aby dokázalo zase, aby mělo rozvinuté, dobře rozvinuté komunikační kompetence, aby umělo dobře argumentovat, aby chápalo, um, nejenom jako obsah nějakých slov nebo věd, ale i nějak tu pragmatickou stránku jazyka. To znamená, že když, když třeba říkám, je mi zima, tak, tak to neříkám jenom proto, aby teda ten člověk viděl, že je mi zima, ale aby šel prostě zavřít to okno. To je takový hodně jednoduchý příklad. Um, ale takže klade se vlastně důraz zase na ten výkon, na to nějak jako být schopen popsat tu gramatiku toho jazyka, což vlastně není něco, co já potřebuju, abych byla zdatný komunikátor v tom jazyce a třeba prezentační dovednosti taky. To už potom vlastně záleží na té, které škole nebo té, které učitelce nebo učiteli, jestli tady tuhle schopnost bude v dětech rozvíjet, ale vlastně nějak jako plošně se to nepožaduje, aby dítě umělo prezentovat svoje názory, myšlenky, argumentovat v debatě. Vy jste na to už trošku narazila. Jaký je vlastně rozdíl mezi osvojováním toho jazyka a učením se toho jazyka? Jsou to dvě různá slova. V nějakém odborném diskurzu se dřív brali jako úplně dvě oddělené věci. Osvojování je teda to, co se mi děje přirozeně, co se mi děje pro mateřský jazyk nebo pro mateřské jazyky, pokud jich mám víc od narození. Učení je to co dělám v jazykové třídě. To znamená, stojí tam učitel nebo učitelka a říká mi něco o tom jazyce, snaží se mě ten jazyk nějak jakoby explicitně vědomně naučit. A to se teda takhle rozdělovalo dřív, ale teď už ta hranice je trošku jakoby splinutější, protože i v té jazykové třídě si ten jazyk můžete osvojit přirozeně, pokud ta výuka probíhá tak, aby to přirozené osvojení umožnila. A spíš se teďka rozděluje implicitní a explicitní učení, to znamená implicitní. Já vlastně tím, že jsem tím jazykem obklopen, že mě je nějak nabídnout, tak do něho vpluju a naučím se ho, osvojím si ho. A pokud a to explicitní znamená, že mi někdo prostě vysvětluje, takhle to v tom jazyce funguje. V angličtině se prostě nakonec slove zdává se, když to je třetí osoba, takže to dělej a to dítě potom místo toho, aby prostě nějak tím, že si to naposlouchalo, tak se mu to spojilo, že když prostě to dělá jeden člověk, je to s, tak místo toho, aby to nějak přirozeně takhle říkalo, tak pořád potom bude přemýšlet opravdu jako vědomně, jestli teda až přijde to sloveso, tak jestli tam teda dá to se nebo ne a bude mít jako strašný strach ještě z toho, že to možná udělá špatně. Když bych opustila teda české školství, <laughs> a... Jaký by byl ideální postup, pokud chci, aby moje dítě dobře mluvilo cizím jazykem, aby se ho správně oslovilo, umělo v něm přemýšlet? Jaký by byl za vás ideální postup? Pokud jsem teda rodič a můj partner má stejný materský jazyk jako já, to znamená třeba tady češtinu, a chceme často, aby naše dítě umělo velmi brzy anglicky, protože angličtina je prostě užitečná, tak jedna varianta je takzvaný intencionální bilingvismus, to znamená, že jeden z těch rodičů nebo oba rodiče se rozhodnou, že budou na to dítě mluvit anglicky. Um, takhle vlastně si dítě úplně přirozeně osvojí vedle češtiny angličtinu a stane se bilingvním. Um, Uh, jo, uh, ještě nemusí to být rodič, můžeme mít třeba chůvu. Uh, spoustu rodin má chůvy, které dochází pár dní v týdnu, takže ta chůva může být zase uh, angli anglicko-jazyčná, nebo mluvit na dítě anglicky uh, a to dítě si taky postupně tu angličtinu osvojí. Samozřejmě, když to je potom člověk, který s tím dítětem není každý den, tak tu angličtinu si osvojí pomalejš a nebude to pro to dítě, aspoň teda v počátku, ten dominantní jazyk. Naopak, když jsou ty dva rodiče, nebo jeden rodič aspoň, a na dítě mluví konzistentně anglicky, um, pokud to je teda matka, ten jeden rodič, anebo oba rodiče, nebo ten, kdo je s tím dítětem nejčastěji doma, tak tím dominantním jazykem na začátku pro to dítě bude ta angličtina, ne čeština, protože bude mluvit anglicky nebo bude poslouchat tu angličtinu od toho, s kým je nejvíc času. A co znamená na začátku? Na začátku, tak vlastně jako když rodiče chtějí praktikovat ten intencionální bilingvismus, tak je nejlepší už to dělat od narození, anebo i klidně před narozením a na to břicho nebo na to miminko začít mluvit teda angličtinou. Vůbec nevadí, když tomu rodiči občas ujede prostě česká věta nebo české slovíčko. On, ten, on, bude i s tím druhým rodičem třeba mluvit česky, to dítě to samozřejmě uslyší potom a bude vědět, že ten rodič umí anglicky a česky, ale že prostě s ním se baví uh, anglicky. A v jaké fázi se potom tedy uh, teda ty jazyky dostanou na nějakou, dejme tomu, Stejnou úroveň nebo? Ty jazyky, to je právě důležité, jako vlastně si uvědomit, co to je bilingvismus. Já myslím, že tady v Česku se často bere, jako když se řekneme o někom, že je bilingvní, tak to znamená, jo, tak asi má prostě mámu Češku a tátu Američana. Nebo naopak, nebo prostě dva rodiče z jiných jazyků. A tady tenhle člověk, protože měl toho jednoho, druhého rodiče, takhle jako by šly ty jazyky vedle sebe, tak tady tenhle člověk je bilingvní, protože umí anglicky i česky stejně dobře. Takový lidé můžou být, ale je jich strašně málo. Bilingvní člověk většinou neumí nebo neovládá oba jazyky stejně dobře, ale je bilingvní. Um, zase v tom vývoji dítě to může být, že na začátku bude dominovat ten jazyk, co je doma, jazyk rodičů. Jakmile to dítě třeba, co hodně rodiče vychovávají anglicky, přijde do české školy, ono velmi brzo začne preferovat ten jazyk té školy a těch vrstevníků, takže vlastně z té dominantní angličtiny se najednou stane dominantní čeština ale tu angličtinu už mu nikdo nevezme, že jo? Tu bude pořád dál udržovat, bude prostě koukat na, na, filmy, na seriály, bude ve škole mluvit anglicky, bude mít asi nějaký kamarády, uh, se kterými mluví anglicky. Takže vlastně ten bilingvní člověk uh, nejsou jako dva monolingvní lidi v jednom, ale spíš prostě je to člověk, který má dva nebo víc jazyků nějak osvojených, a dokáže je všechny používat, dokáže je mixovat. To je třeba často se, se říká, že jo, tak on prostě teďka tady v jedné větě řekl prostě slovíčka z, té, z toho i z toho jazyka, tak on si to plete, on to vůbec neumí. To, že člověk mixuje ty jazyky a dělá takzvaný code switching, tak to je vlastně znak toho, že je opravdu bilingvní, že prostě má ty dva systémy jazykové osvojeny a dokáže mezi nimi využívat je tak, jak potřebuje, přepínat mezi nima, jak potřebuje. Většinou třeba řeknete, uh, včera, uh, včera I was at school a it was super nudný. Jo? Prostě je tam prostě takový ten jeden základový jazyk a teďka prostě tam hodíte ty slovíčka, který třeba zrovna se v tom kontextu hodí, nebo který třeba popisují tu skutečnost lí, protože každý slovo není jako jedna ku jedné vztah mezi jazyky. Vždycky ten význam má trošku jiný nuance v tom jednom nebo druhém jazyce. No, na to jsem se taky chtěla zeptat. Jestli to není třeba i tak, že člověk má potom každý ten jazyk spojený s nějakým prostředím nebo s nějakými situacemi a vlastně mu tam třeba líp naskakují zrovna ty slovíčka z toho jazyka, který s tím má více, jako by je spojený. Určitě není to jenom, že děti mají teda třeba jazyk doma, jazyk ve škole, ale dospělí, jak vlastně většina světové populace je bilingvních nebo multilingvních, um, dospělí často třeba mají jeden jazyk, co používají v práci, často často to bude angličtina nebo třeba němčina i tady u nás. takže vlastně ty odborné termíny nebo prostě nějaký rozhovor prostě o práci zvládnou líp v té angličtině nebo němčině. A zatímco, když mají potom někomu vyznat lásku, tak to udělají radši v češtině, protože tam to jde nějak líp. <laughs> Zůstaneme ještě trošku u těch blindních dětí. Už jste to taky trochu nakousla různé mýty, které jsou s tím spojené. Já jsem se na to taky ptala a některé ty odpovědi mě fakt překvapily. Například, že bilingvní dítě má dvě osobnosti. No, tak tohle, jako těch mýtů koluje hodně, ale tohle vlastně není tak úplně mýtus. Zase neřekla bych, že bilingvní dítě nebo člověk, to je vlastně to je dítě nebo dospělý člověk nemá úplně dvě oddělené osobnosti v těch jazycích, ale vlastně je trošku někým jiným, v závislosti na tom, kterým jazykem právě mluví. Je to proto, že když si osvojujeme opravdu jakoby přirozeně ten jazyk, tak my si neosvojíme jenom ten jazyk, ale vlastně i tu kulturu nebo nějak chápání toho světa, té, té cílové společnosti, která tím jazykem mluví. Na tohle existuje... Spoustu výzkumů, samozřejmě, pokud jste cholerik, tak budete v angličtině i v češtině. Ale jsou třeba výzkumy s v ními japonsko-anglicko-americkými, um, takže anglicko americkou angličtinou a japonštinou lidi, co mluvili. A ty lidi, prostě když mluvili japonsky, tak si připadali nějak jakoby víc humble, um, jako ne poníženější, ale prostě měli víc respekt tak ke svému okolí, byli jako mý taky ne extrovertní, ale méně prosazovali svoje názory, byli takový jakoby slušnější. Zatímco, když mluvili v angličtině, v americké angličtině, tak měli takovou jakoby větší ráznost a víc prostě zařvat ten svůj názor. Jsou to jako malé nějaké odchylky nebo niance, není to úplně jedna nebo druhá osobnost, ale určitě tam ten jazyk a ta kultura s ním spojená ovlivňuje to, jak my potom v tom jazyce budeme fungovat. Další takový oblíbený, to se objevilo často, že děti začnou mluvit později. Hmm, tak to, to není pravda. Um, Bilingvní děti, um, pokud se vyvíjí úplně typicky, jako nějaké dítě, co se vyvíjí typicky a je vystaveno jenom jednomu jazyku, začnou mluvit v podobném, v podobném věku, okolo prvního roku, můžete být v 15 nebo i v 18 měsících, uh, ale třeba říkají méně slov z toho každého jazyka. A je to proto, že zase nemají jakoby 100% z toho inputu z češtiny nebo z toho jednoho jazyka, ale mají prostě třeba 70 z češtiny, 30 z angličtiny. To znamená, oni neřeknou 10 slov anglicky a 10 slov česky, ale řeknou 7 česky a 3 anglicky a to molení dítě řekne 10 česky. Takže vlastně oni jako začínají mluvit hodně podobně nebo ve srovnatelném věku, ale musíme zohlednit to, že vlastně mluví dvěma jazyky. Děkuji, že jste doposlouchali až sem. Pokud vás téma zaujalo a chcete poslouchat dál, můžete si inbox předplatit na Hero Hero, Spotify a nebo Patreonu. Odkaz na placené platformy najdete v popisu epizod.